Tak kamera jede, kamera jede. Přátelé, já bych vás velmi rád pozval na Silvestra, jelikož věřte nebo ne, bude to poprvé v mém životě streamerském, kdy oslavím s komunitou poslední rok tohoto dne, poslední den tohoto roku, přes půlnoc, takže to tady ještě nebylo, prosím vás, ano, a tady máte odkaz, jo, tady a na Patreonu máte veškerý videa, který nemůžu na YouTube dát, to je druhá věc, co vám tady chci říct, že mně přišlo z YouTube, respektive z Google, včera takové krásné oznámení. Já mám vlastně zhruba 15 stovek ještě ze starých účtů, co by tam jako visej. A to mi Google nemůže dát do té doby, než tam bude částka 2000 korun. YouTube mi, respektive Google mi kanál zpeněžil před několika málo dny a jsem si říkal, že dobrý, v pohodě, 5 korun vydělám, jo, třeba za měsíc tady na zpeněžení a pak to celý zase půjde do hajzlu. Přátelé, nestalo se tak, protože Google mi napsal, že můj kanál už nesplňuje podmínky pro zpeněžení. Proč tomu tak je, tak se na to můžeme tady podívat. Já vám tady ukážu takové statistiky a ukážu vám, jak to dneska funguje. Takže samozřejmě, abyste věděli, abyste byli v obraze, jak dneska funguje Google, jak dneska funguje YouTube. A je to možná i rada pro ty, co třeba chtějí tvořit nějaký svůj obsah a vydávat ho tady sem na Google, respektive na YouTube, kdy ten formát už jako takovej, pokud byste měli podobný, jako jsem měl já dřív, tak rozhodně dneska už nebude v pořádku dle Google. Já vám tady ukážu, vydržte, tak zmenším. Tak, tady se podíváte, tak tady máte nápis. Kanál už není zpeněžený. Váš kanál už nesplňuje podmínky pro zpeněžení. Dáte si tady další informace a tady máte krasavce. Jo? Váš kanál momentálně nevydělává. Na základě kontroly vašeho kanálu kombinací automatických systémů a kontrolorů lidí jsme zjistili, že nesplňuje zásady zpeněžení kanálu YouTube. A v rámci naší kontroly jsme zjistili, že váš kanál obsahuje následující problémy. Obtěžování. Obsah, který vyhrožuje jednotlivcům nebo je uráží na základě jejich vlastních charakteristik, ke kterým patří status chráněné skupiny nebo fyzické rysy, není na YouTube povolen. Když se podíváte, abyste jako viděli, co znamená chráněná skupina. Jo. Nepovolujeme obsah, který k někomu směřuje k deletrvající urážky nebo někoho uráží na základě jeho fyzických rysů či statusu chráněné skupiny. To zahrnuje mimo jiné věk, postižení, etnický původ, pohlaví, sexuální orientaci nebo rasu. Nepřipouštíme ani jiné škodlivé chování, jako je vyhrožování nebo doxing, zveřejňování osobních údajů. Mějte na paměti, že k obsahu zaměřenému na nezletilé přistupujeme přísněji. Pokud narazíte na obsah, který to v zásadě porušuje, nahláste to, to je důležité, a my to musí vás musíte nahlásit. Tak, a tady máte, co znamená status chráněné skupiny. Tady máte, že tady určité změny od 5. června 2019. Jsme oznámili určité změny v našich zásadách ohledně projevu nenávisti. Více o těchto změnách nalezete zde, v souladu s nimi byly aktualizovány níže uvedené zásady. Projevy nenávisti nejsou na YouTube povoleny. Nepovolíme obsah, který propaguje násilí či nenávist proti jednotlivcům nebo skupinám na základě některého z následujících znaků, které podle zásad YouTube označují status chráněné skupiny. Věk, kasta, postižení, etnický původ, genderová identita a projev, národnost, rasa, imigrační status, náboženství, pohlaví, sexuální orientace, postavení oběti významné násilné události a jejich rodinných příslušníků, status veterána. Toto je spousta. Tohle je jako jedno z mnoha. Jo, tady vlastně máte, že YouTube jako bude postupovat jako striktně proti hejtům a takové ty věci. YouTube obecně nepozná sarkazmus, YouTube obecně nerozlišuje sarkazmus, nadsázku a vlastně to, že ten člověk vlastně tím, co tvoří, by rád tomu druhému chtěl třeba i pomoct, to už je věc druhá. Tady vlastně, co mi tady nabízejí, že se můžu odvolat, že můžu upravit svůj kanál, to znamená upravit svůj kanál tak, jak ti oni. Tak, prosím vás, nikdy se tak nestane.
Neumím si představit, že bych svůj kanál číslo 13, číslo 12, číslo 5, číslo 4, číslo 1 měl postavit na tom, jak chce někdo. Pokud se to někomu nelíbí, já to respektuji. Respektuji to, že mě kanál opět nespeněží. Jo, je to v pořádku, je to jejich platforma. Ale na druhou stranu, nikdo po mně nemůže chtít, abych já se přizpůsobil trendu YouTube současnosti, který je takovej, že u každého slova musíte dbát nejen na to, jaký to slovo je, ale dokonce i na to, jak to slovo vyslovujete, v jakém kontextu ho vyslovujete, jakým tónem ho vyslovujete a podobně. Jo, to bych potom měl kanál, který byl založený na Morzovce, a to bych rozhodně nebyl já. Úplně se vidím, jak u toho strávím večery pod lampou, a nedělám nic jiného, než se věnuju editování a různým upravování střihu, chcete-li česky daného videa. Obdivuju všechny youtubery, kteří tady to znají moc dobře a kteří s tady tím žijí. Nedělám si legraci, musí to být pro vás masakr. Nedělám si srandu, opravdu respekt všem, kdo tvoříte na YouTube, máte kanál zpeněžený, protože v dnešní době to musí být masakr. Dívat se každou hodinu na to, jestli náhodou vaše video nebo vaše nějaký videa předešlý splňují či nesplňují dál požadavky YouTube, který se mimochodem mění každý druhý měsíc, to musí být paráda. Jo, takže za mě dneska tvořit na YouTube s vlastním obsahem je opravdu tak, že byste museli tvořit obsah takovej, který splňuje aktuálně požadavky YouTube. To znamená sluníčkovej, hodně takový optimistický, v pohodě nálada, všechno je v pohodě. A tvořit vlastně content, který je určený a zaměřený hlavně pro děti. Hlavně pro nezletilý děti, což vlastně znamená, dejme tomu děcka od 3, dejme tomu do 17-18 let. Za mě, jako dnešní generace, i ve 20, tak jako seš pro mě nezletilej, sorry, jako, zvlášť jako když jako dneska všechny ty děcka jsou vedený jako po té krásné pěšince s rodičema a s dalšíma lidma, za ručičku a buchy do kolika let a já nevím co ještě, ale to je dobou, to je dobou. Je na vás, zdali budete tvořit to, co po vás někdo chce, a je na vás, jestli budete tvořit to, co chcete vy. Jo, samozřejmě jsou tady určitý pravidla, které potřeba dodržovat. A největší problém je ten, že ty pravidla se jednostranně můžou měnit k vašemu neprospěchu. To znamená, že videa, které v tuhle chvíli třeba máte na kanále a tvoříte a máte kanál zpeněžený, se jako můžou splňovat požadavky YouTube, ale třeba takhle se stane a po něm roce YouTube řekne, Google řekne, nám už se to nelíbí váš kanál a my ten kanál zničíme, my ho prostě demonetizujeme. A co si budem? V dnešní době, a je to opravdu, když na to koukám, na ten YouTube občas, v dnešní době je to opravdu masakr, protože když jako vidím, jak ty tvůrci musí, protože oni nestreamujou, oni nemají jako jinou možnost výdělku, některých z nich, tak jak oni musí upravovat neustále musí upravovat ten obsah, aby splňovat ty podmínky, neustále musí upravovat některý z nich i stovky videí, jenom proto, aby tam nebylo něco špatného, aby ten kanál fungoval, aby ten kanál dál byl zpeněžený, protože je to jejich obživa. Jednostranně prostě ten Google se rozhodne, aniž by to sama probral, nebo aniž by se sama jako něčem dohodnul, protože těch tvůrců jsou miliony, kdo má kanál zpeněžený, možná desítky milionů. A prostě tady máš a ber nebo nech. Vy si samozřejmě můžete nesouhlasit, ale pak vám logicky ten kanál odeberou ke zpeněžení a ten kanál vlastně už de facto ztratí pro vás smysl, protože co si budem, všichni, co tvoří na YouTube a kanál mají zpeněžený, tak to dělají pro peníze. Ale to je vlastně v pořádku. Za mě to je moc špatný, myslím si, že bude hůř, rozhodně tohoto není konec. Myslím si, že Google půjde ještě jako víc do hloubky a nebude to dobrý. Myslím si, že Google půjde po uživatelích, který nahrávali dřív úplně jiný obsah, který mají v tuhle chvíli teď, protože musí, a bude striktně trvat na dodržování těch podmínek i u videí, které jsou třeba 8 roku starý a v té době, kdy ty videa byly dávané prostě aktuálně na Google, na YouTube platformu, byly v pořádku a splňovaly podmínky. Přijde mi to úplně mimo, aby prostě autor, který tam má stovky videí, se v tuhle chvíli prostě před Silvestrem musel trávit večery pod lampou, večery před lampou u lampy tím, že nedělá nic jiného, než kontroluje každý video a každý slovo, protože ono máte Google, to když rozlišuje, to nevíte nic. Google to když rozlišuje i tón toho slova. Jo?
Vy řeknete třeba kokot. Jo? Kokot. Ale když řeknete kokot, tak je to úplně jiný než kokot. A i tohle Google rozlišuje, i na tohoto Google dbá. A pokud máte kanál zpeněženej a nedej bože, tady to slovo třeba nevypípáte, tak je důležité, aby tam bylo jenom kokot. A ne kokot. Jo? To by potom byl problém. Tak to je taková vsuvka, jenom jako co mě těch, já nevím, 8 let na tom YouTube dalo. Hodně mi to vzalo, nebudu lhát, ale i o tom to je. Mrzí mě to vůči autorům i vůči lidem, co opravdu jako tvoří a tvoří dobrý obsah, že jim nezbyde fakt jako nic jiného, než buď jít buď za chvilku na jinou platformu, anebo brutálním způsobem zredukovat, možná spíš eliminovat svůj vlastní projev, svůj vlastní já, na úkor vlastně někoho, kdo to po vás chce. Protože vlastně, když po vás někdo chce, hele, dobrý, tahle tvorba byla dobrá v roce 2015, ale jsme teď úplně jako v jiném roce a koukej tu tvorbu změnit, nebo máš prostě smůlu a ten kanál my ti zrušíme, nebo ti ho demonetizujeme, pak to je špatně. Nemyslím si, že to je fair vůči autorům obecně, nemyslím si, že to je fair vůči tvůrcům, nemyslím si, že to je fair i vůči vám, co třeba sledujete spoustu kanálů, který v dnešní době už jsou na hraně, jo, jako bez legrace. Znám spoustu kanálů ve Spojených státech, který já sleduju a který jsou demonetizovaný jenom prostě, protože se to nehodí do krámu v tuhle chvíli. Je to zajímavý a fakt jako je mi těch kanálů líto, protože to jsou kanály, které mají desítky milionů odběratelů a vlastně většinou jsou mrtví, protože ty autoři, ty tvůrci, sami jako, já jsem si s některými i dokonce i psal kdysi, jo, před rokem, před dvouma, hele, jako my bychom rádi tvořili, my bychom tam rádi dávali videa, ale co nás to motivuje? Peníze? Ano, vážně? Teď my si to nic nemáme. Takže to je taková vsuvka jenom. Těším se na vás brzo, za chvilku. 31.12. o 19.00 bude veselý stream s písím. Silvestrovské, budu rád, že dorazíte. Popisku máte všechno. Já vám přeju krásný nádherný den. Krásný, pokud se neuvidíme na streamu, nebo nebudu vás číst, nebo v donatu vás číst, tak vám přeju krásný, úspěšný nový rok 2024, ať ho máte lepší, než jste měli ten rok, a pokud vás třeba něco trápí, tak hodně zdraví, hodně lásky, který většinou době je potřeba, a hodně upřímnosti, protože hodně upřímnosti bez cenzury, protože to je to, co nám tuhle chvíli chybí, a myslím, že to je to, co ten náš národ potřebuje nejvíc. Mějte se krásně, ahoj, čau, a brzo na streamu. Ahoj, čau! Tak?